nevím, no a že by chodil po barácích a hledal je, to taky nejde, že jo? No a vy zpíváte v Polsku polsky a v Česku česky? Ano, všechny desky mám v polštině, v češtině. A to je krásný, ne? Je to super. Je to, dává mi takovou svobodu, že kdykoliv se něco stane, tak můžete prostě zdrnout na ten jiný trh. Teď jsem to tak nemyslela, ale tam to taky není úplně dobrý. Tam to takže... není, no. Já jsem vám chtěl říct, že jako tam to taky není úplně ideální. Maďarsko taky ne, takže a jestli vyhraje Trump, tak je poutíkání. No. Je vymalován. No, tam přijde načesanej, hele, a udělá tam zdi, jo, takže. No, ale nicméně vy jste kdysi, když jsme spolu mluvili, jak jste studovala různě, jak to vypadá? Už 3,5 roky nestuduju. Ne. Studovala jsem ve Varšavě práva a rozhodla jsem se pro tu hudební dráhu nakonec. No tak proč byste taky studovala práva, že? No já si myslím, že to byly super zadní vrátka, že je to něco, když to vystudujete, tak vlastně nemusíte se tomu věnovat, jako že bych byla advokát, ale mít to vzdělání určitě není špatné. Každopádně... No mít vzdělání není špatné. Obecně to je to spíš dobrý než špatné. Vzdělání je dobré. Je to... To máte pravdu. No, každopádně... ne, tohle fakt mám pravdu. No. Tímhle jsem si tutáč jistý, že mý vzdělání je fakt bezva. A dobrý je, když je to vzdělání, ne takový ty plzeňský univerzity, no, právě, ale vzdělání. Právě. No. Je to důležitý. Každopádně mě to vzdělávání trošku začalo brzdit v té práci a jelikož se mi v ní... daří. Dovolte, nějak daří, tak... jsem prostě nechtěla na úkol. Ne, ale tak to chápu. Jestli, no. Vás ani to nemusím doříct, tak vlastně víte, o co mi jde. To je dobrý. No, radši to doříkávejte. Jo? Já si někdy můžu myslet něco jiného a můžeme to zjistit až na tom konci právě. Jo. No a počkejte, a jaký jsou ty vaše zásahy teď v rámci toho osamostatnění, se myslím, produkčního? Tak už jste taky dospělejší, tak můžete rozhodovat víc sama, že jo? Já jsem... spíš mám pocit, že často se mě ptají, když je mi 23 let, ale už 10 let něco dělám, zpívám, kam to půjde dál. A já třeba jsem vášnivej, jak se to říká, koukám ráda na filmy. To jste takhle mohla říct. No, tak jo. Akorát vášnivá, no. Vášnivá. A tam vždycky jsou herci a po nějaké době vlastně vidíte ty herce třeba i v roli producentů, že to tak nějak ten film dělají podle sebe, obsazují ty lidi, kteří chtějí. A to vlastně jsem brala jako další krok, že bych mohla to si víc tak nějak řídit sama. A to je globální trend, protože dneska ty technologie už nejsou tak drahý, takže si to ten umělec může udělat sám nebo produkovat sám. Zkouším to, třeba to bude blbý, ale já si myslím, že stojí za to zkusit se takhle rozvíjet. No ale zase taky jsem zahlíd, že vás chválili, že vypadáte dobře. Jo, no. To asi byl placený článek. A to, řekla, to, pošlu tam jeden dobrý. Ne, to, u toho musí být napsaný, že to jo, placený, jo. Ale ne, že jako, ale tak já jsem si říkal, co to je za problém, nebo jestli vy jste to s nima probírala nějak a stravu furt něco. Já vy máte nějaký problém se stravou? Ne, já se mám velmi dobře. Vy to berete z hlediska dostatku? No mi prostě baví dobrý jídlo a dobrý vínko a tak nějak všechno to dobrý. To baví většinu lidí. No. No, ale teďko samozřejmě oni se tím asi zaobírali v kontextu teda té figury, jak říkáte. A chcete teda zpívat pořád v Česku, na Slovensku, případně v Polsku? Ano, přesně. Do Ameriky se nechystáte? Nebo? No záleží, jak dopadnou ty volby. Jo, no to je pravda, jinak tam bude zpívat hodně lidí asi, ale... No ne, tak to je taky trend, že ty zpěváci výjíždějí, nebo tam jedou. Vy jste tam byla na nějaký čas přece relaxovat? Já jsem tam teďka byla opravdu na dlouho, na 7 týdnů relaxovat. No. Ale já tak nějak v tomhle jsem docela, myslím, zdrženlivá. Ono tam je hodně zpěvaček, 100x lepší než já, kterým bych mohla podávat mikrofon. Navíc anglicky umí přirozeně dobře, tak proč bych já tam... Já moc tomu nevěřím, no, že bych tam jako uspěla. A tak, když jste tam jela na tu relaxaci, tak to vám to udělalo dobře? No, jsou věci, které mi dělají dobře, no. No ale co jste tam dělala, jako? Jsem třeba odpočívala. A jenom jste to... Já jsem cestovala hodně. Jo. Cestovali jsme, vlastně v podstatě dá se říct, že každý den někde jinde. Aha, no a to jste jeli autem teda? Jo. Jo, a to řídil on, jo? Mhm. Představte si, že já jsem tam nemohla vlastně řídit, protože jsem rizikový řidič pod 25 let. Jo, vy jste i drahá pojistka já jsem tohle dneska, no, že jo? Takže prostě navíc hodně peněz, abych mohla řídit.
A ono jsem... taková sláva s tím řízením jim není, takže jsem to nechala na tom klukovi. Ne, ale to jsem čet, že když jste tak nemladá, tak máte dražší pojistku na auto a všechno, že? Což je správný. No. A tam fakt řídí dobře, ale mě to tam bavilo. Jo? No, všichni tak nějak si jedou to svoje... No a vy jste jeli od východu na západ, nebo jste to brali přes... My jsme jeli New York až Miami. Aha, jsme dolů. Přiletěli do LA a jeli jsme všechny národní parky a tam tu část, takže obojí. Mm-hmm. Fakt to bylo hezký, to bych každému doporučila. No, to mají lidi rádi tyhle doporučení. To je taková vrozená empatie umělců. Jsem byl tady 9 neděl na Havaji, všem doporučuju. A co? No na svý jachtě, všem doporučuju. A proto to nevypadalo. Ono no. Fakt si to člověk může nějak zorganizovat. A prosím vás, pokud je o ty písničky, tak máte tam pocit, že něco chcete jinak teďko? Proti dřívějšku? Nebo já... muziku změnit trošku? Jako jestli máte pocit, že dřív to bylo nějaký a teď byste to chtěla trochu jinak? Já si myslím, že hodně lidí ode mě očekává, že teďka jsem se odpoutala od velkého manažéra, začnu všechno dělat jinak a že vlastně popřu těch celých 10 let, že jsem byla loutka a tak dál, tak to není vůbec. Ne, to já nemyslel, jak se vyvíjíte, protože už je vám 23. A kolena. Čili malinko jste zestárla, už jste se dostala do postpubertálního období, ale že můžete mít vy jiný vkus, že vnímáte věci jinak, nebo muziku jinak, nebo že chcete mít jiný zvuk kapely, tak takový věci. Ano, trochu určitě, já myslím, že to je naprosto přirozený vývoj, jako to, tam zase ten management tolik, jako si myslím, nezasahuje. Myslíte si, že nějaká část vašeho vývoje je nepřirozená? Takovou otázku jsem vůbec nečekala. Ta vyšla z toho, že jste řekla, že ten vývoj se vám zdá přirozený. Já vím, já jsem řekla debilní odpověď. Ne, neřekla. Ne, ale mě zaujalo. Mě zaujalo, že ho považujete za přirozený. Já jsem si říkal, jestli pak Fanna nemá nějakou část vývoje nepřirozenou. Mám teďka nepřirozený nechty, to je nic na mě nepřirozenýho. Jo. Prosím vás, to mě taky zajímá, to dneska je nezbytná součást toho života, zejména mladých, jestli máte zdravou stravu, fitness, měříte si, kolik kroků jste za den udělala. Ne, moc nejste ne. Tohle? Ne? Moc ne. Já mám ráda zdravý životní styl, mám ráda pohyb a myslím, že člověk by se měl cítit zdravě, ale takový jako přehánění moc... No to nejste. Ono navíc ten náš životní styl s kapelou působí docela tak, ráno nasednete do dodávky, jedete 11 hodin do Polska, jíte na pumpách, to není úplně zdravý životní styl, takže musíte trošku tomu jít naproti. No. No budete se divit, v některých částech Prahy je někdy slyšet kohout taky, s chodou okolností tam, co bydlím já, a leta pátrám, kde žije ten. No, to je smíchovský kohout a buď anebo ho má někdo zvíře, který ten zvuk vydává. Ne, ale jako ráno vás budí kohout velmi brzy tedy. Mm-hmm. A na venkově je trošku jiný řád, protože tam se vychází z té tradice, že máte denní světlo, čili hned jak se rozední bejzůru, abyste to světlo využila, a hned jak se setmí, šup do postele. To začínají zhruba koncerty Evy Farný normálně. Přesně. No. Čili on ten venkovský cyklus je taky náročný pro lidi z showbiznesu. Určitě jo. Ale a vy jste nějak jako zdatná v těch dovednostech? Jo, tak to určitě zemědělské? Ne. Určitě ne, ale ráda se to naučím. Myslíte si to? Já měla babičku, která měla farmu velkou, tak tam se taky dělávalo. To by to dobře znělo. Farma Farný. Přesně. Farna na farmy, přesně. No ne, ale jako babička měla farmu? Měla. Často jsem nezažila teda upřímně, ale měla koně, krávy, ovce, slepice. No a pak... vy jste je viděla z pokojíčku, nebo... nebo byla jste... Já jsem jezdila k babičce. Já vím, ale byla jste u krav třeba, když se dojili? Ano. Jo. Víte, jak se dojí kráva? Vím, jak se dojí kráva. Jo. No, to jste čuměl. To bych čuměl, no. Teď dost letěj kozy, to víte? Koho? Můžu vidět, jak jste na tom. Také se může zeptat jenom carevna z města, že jo? No kozy, jako dobytek, že jo? Běží, je to dobrý, jo? Proč? Protože mají taky mlíčko. Můžete je taky dojít. Já tomu nemůžu uvěřit. Vaše babička neměla kozu? Ne. Neměla? Já slavím 10 let a bavím se o kozách, to je super. A pro vás je koza asi jenom jeden pojem, ne? Ne, normálně, já mám ráda kozí sír. Máte ráda kozí sír, jasně, no. Že jo. Já jsem dokonce měla focení s kozou, opravdovou, včera.
Ze srandy. Pardon, já se bojím zeptat s kterou. Živou, pravou. A proč s kozou, jako jste nějak propagovala? No právě jsme dělali takový focení pro kalendář, který zakládá na vašem příjmení, takže já jsem měla farna, farma, takže jsem byla jakoby na farmě právě. Kydala jsem hnůj a tak. No, ale to je divný, ne? To je jako farna, farma. To já bych mohl dělat nakrocena, jako že se jmenuji Krouc, nebo co? To je divný, ne? No farna, marna je trošku lepší. No. No, ale tak já myslím, že na tom venkově, takhle se na to dívat, je vždycky lidský, pak tam žít bývá trošku rozdíl, no a tak to si zase rozmyslíte možná jako s tou Prahou. No a tady bydlíte v centru? Docela, jo. Docela? Mm-hmm. No, to znamená zhruba? Že bychom se večer ne, potkali, čtvrtě, nebo? Jako myslím. Vy máte zajímavý uvažování. Ty moje nevinné otázky se stávají prasárnama vlastně. A to děláte vy z nich. Já to tak ráda někam posílám jinam občas. No ale ta čtvrť teda? Já bych tam nechtěla občas potkat lidi, kteří tam nebydlejí. Ne, řeknete čtvrť? Ne. Proč? Jako vy se bojíte, že by se tam seběhli kvůli vám lidi? No to ne, ale jsou třeba fanoušci, kteří rádi pak jako by byli takhle psycho. A když řeknete starý město, tak myslíte, že ho zalehnou vaše fanoušci? To ne. No to jsem myslel, abyste řekla. Krásná čtvrt blízko centra. Vy asi ani neznáte ještě ty čtvrty. Jo. Smíchov znám, že jo. No to jsem řekl já před chvílí. No. A ta vaše čtvrť teda? Taková zelená. Zelená? Zelená, hezká zelená čtvrť. Hezká zelená čtvrť, jo. Takhle je to blízko hradu taky docela. Je to blízko hradu? Což nevím, jestli to teda dobře nebo špatně dneska, ale... Jo. A je to jako pod hradem nebo nad hradem? Ono nad ním už moc nic není, ne? Břevnov. No tak to je... Tak Břevnov je skvělej samozřejmě. Tak no a vždycky, když řeknu nějakou čtvrť, tak vy se pro ní natchnete, ale... No počkejte, ještě jste nemluvil o čtyřce, tam se zase tak nenatchnu. Proč? No nevím, čtyřka není zase. Jsou krásný místa. Jo. No to já bych vám ukázal Prahu. Jo? Praha čtyři má krásný místa. Určitě. S vilama zelený. Tak s vilama zelený to bych brala. No to je na Praze čtyři taky. Ale všem, vy jste pod hradem, čili na malý straně? To taky znělo docela perverzně. Ježiš. No nedělejte. Vlně. Vám je ostré říct prostě název starobylé pražské čtvrti. Vy s ním docváláte do úplného. Pak je parmerozy. Ale malá strana je pod hradem. A ta je taky krásná. Krásná. Mm-hmm. A jsou drahý byty, ale hodně. No tak. No. To nemusí být důvod, proč byste tam nebydlela. Jo. No. Tak on nemusí být váš ten byt, můžete tam bydlet pro nájem. Víte o tom? To není jako domky. Byty v Praze, to si můžete pronajmout. To je skvělý. No. Čili vy jste pod hradem. No tak zjedli... Proč vám na tom tak záleží? No tak já se ptám jenom. No, tak na druhou stranu si říkám, když už tady žijete, tak byste některý ty čtvrtě mohla znát. No. Znám. Už jsme udělali tři spolu. Tak malou stranu dál. Smíchov, Břevnov, no. Karlín, taky super, po těch povodních se začal dělat krásnej, nádherný. Žižkov, že jo, známe hezky všechny. Teďka učíme ty, kteří nejsou z Prahy, ty čtvrti, to je taky fajn. Třeba no. Moje mamka podle mě neví vůbec jako Žižkov. Kdo to neví? Moje máma. Ne? No, podle mě ne. No to je jedno. Sorry, mami, třeba to víš. Ne, ale tak vy, když řeknete, že jste pod hradem, tak těch možností za stolik není. Pokud nemyslíte, že pod hradem je to až Starý město, Nový město. Víte, že Praha má Starý a Nový město? Ano. No a vy jste blíž Starýmu nebo Novýmu? O co tady jde? Já vůbec... Ne, ale tak když řeknete čtvrť... Přece... Normálně je prostě krásná zelená na zeleným metru. Jo, zelený tam je staví, zelený metro. No, vy je neznáte podle písmen zatím. Ne, ale fakt ne. Já to... No, oni jsou to tři linky, takže to... Mně se to líp po těch barvách, než po těch písmenech. Jo, čili na zeleným metru. Na no. Zeleným metru. To je Ačko, ne? Jo, to jo, no.
No, ne, tak... Já je. No dobře, na zelený metru, a to je dlouhý. Ty krása, to se fakt děje. A vy to fakt nevíte? No já to vím, jako kde bydlím, samozřejmě. Já vím, ale jestli tam nejdete jako... V podstatě, že máte naučenou tu cestu, ani nevíte, kde bydlíte možná. Jo, vím. Jo. Určitě. Čili kde, jaká je to čtvrť? Vy prostě jdete, ač to ze mě ne, tak mě to zajímá, jaká čtvrť to je. A já vám to klidně řeknu pak v zákulisí. Jo, jako... a teď se bojíte, že by se to no zahotilo? Ne, tak jako to zbytečný. Jo. A prosím vás ještě druhá věc, čili tam jste jinak spokojená, přestože to... Velmi spokojená. A máte představu, že tam budete pár let a pak bude domek teda? Fakt jo. Jo. I kdyby se mělo kazit nějaký věci na domečku, tak tam chci být. Chci mít s tím ty starosti, já chci mít ty starosti, řešit věci kolem domu. No a nechcete se starat o můj domek teda? Že byste mě dělala takovou správcovou? Jo. No když se tam něco podělá, což na domku je pořád, že jo? Určitě. No, takže byste zařídila opraváře, ne, že byste to dělala, jenom to tak manažerovala jako taková tajemnice. A taky jako by byl třeba honorář za to. No honorář by byl, že byste věděla, kde mám domek. To je v pohodě, to by stačí. No. Nějaký kafičko. Počkejte, občas, ale no kafičko určitě, ale když byste chtěla domek, tak ten kde, v Česku nebo v Polsku? Určitě v Čechách. Jo. Určitě v Čechách. Ještě akorát nevím, jestli právě v okolí Prahy nebo tam na pohraničí, kde jsem se narodila. No tak v okolí Prahy by to byl nesmysl, ne? Si nechte být v Praze a domek můžete mít. To není blbý. No a takovýhle rady já vám můžu dávat. Naslouchám. No. Ne, tak já jenom, že do klipu jste si mě nepozvala, přitom jsem vám mohl být užitečný. No, ale tak mě to těší, že jste nakonec musela revidovat tohle rozhodnutí, že v Praze nikdy nebudete bydlet. Já myslím, že jste se spletla, že jste chtěla říct, že nebudete nikdy bydlet v domku. Ne. Ne. Ne, nemůžete mi brát ty ideály. Ne, to já vám neberu. A tak si, když jste byla, jak dlouho jste byla v té Americe, 7 neděl? Mhm. Si půjčte nějaký domek na 7 neděl. Ale opravenej. Opravenej, no, no, no. Tak jo. Zkuste to. Já bych chtěla. No, fakt bych chtěla. To není problém. Od vás? Ne. Vy jste chtěla být se mnou 7 neděl v mém domku? Já mám ráda vaření, já vám můžu vařit. Já jsem myslel, že řeknete, já mám ráda vás, abyste řekla vaření. Vy byste mě vařila? No, jasně. Ale fakt, jako, co byste si přála? Ale hutně. Hutně. Ne, hutně, říkám. Jo, hutně. Hutně. Jo. No to není, já díky Ivance mám dobrou linii. To jako je její zásluha. Šikovná. Jo, to v tomhle ona je. To mi ohlídá jako. Ani deko. A vy naopak byste byla taková? No já bych... Štědrá jako, v tom vyvařování. Co byste si přál, kdybyste to přeháněl s tou kachnou, tak vám taky udělám jenom salát, jako. Jak přeháněl s kachnou? No kdybyste se trošku rozšoup, co měl jídelníčku, tak bych taky udělal no, něco já bych jedl jenom, co byste přinesla. Tak to vás lituju teda. Občas se to nevydaří, to moje vaření. No tak dobře, jak se omluvíte a objedná se ano, to, ano, ale... Ano, dobře. Určitě. Není možný to přinést. Omluvíte. No ne, a není... No není možný to přijít a říct, aby to nejede. A co je s tebou? Jak... Na tebe něco leze, nebo co? No to je normální, to se stane některým ženám. To se stane. Že to pokazí, tak se omluví a řekne, musíme něco objednat a zařídí to. Dneska to jde docela pohodlně, ne? Velmi pohodlně. Taky to občas se stane, samozřejmě. Když jste tady byl minule, tak jste měl za sebou ten výkon, jak jste běžel na hej přes Staromák. Jo, jo, to už. No ale to je taky výkon. Jo, to byl taky výkon, to byl kratší. Taky výkon a založil jste ten klub. Ano, ano. Co se to jmenovalo? Nebuď sráč. Nebuď sráč. Nebuď sráč. No. Kolik tam pak bylo lidí v tom klubu? Málo. Málo.
Wow. Ale běžely dvě skupiny žen. Dvě skupiny žen. To bylo zajímavý. Muži běží nazí o samotě a ženy společně, jo? V nějakém houfu. Jo. Takže běžely dvě šestice žen, aha, jo? Který si to údajně velice užili a nenatočili se, takže jenom aha, mi napsali na Facebook, že jako... Že to splnili. No, že to jako splnili. A chlap běží mlčenlivě sám. Tak, přesně tak, no. No, a měli bychom taky říct, že to, že jste v divadle, no tak my se tam teď potkáváme, my tam zkoušíme hru tady. Ježiš, to mě překvapilo, no, že vy jste vlezl do divadla. Já jsem si vůbec neuměl představit, že fakt přijdete na zkoušku a budete pracovat. No. No. Patriku, budete překvapený. Pro mě bylo ještě větší překvapení, když jsem přišel do divadla a otevřel jsem mi v pyžamu s kafem v ruce. Ne. No, on tam bydlí v totiž tom divadle. Pravda je, já myslím, že jsem měl spíš kartáček na zuby, protože já vždycky po obědě spím, jo, a potom si jdu umýt zuby. Máte narvaný den, 7 koupelí do 2 hodin. Ne. Já, když píšu v divadle, tak většinou spím chvilku před obědem, to si dávám cedulku na dveře, nebuďte mě, jenom kdybyste šli na oběd, tak mě zbuďte, jo. A potom, když spím po obědě, tam se vždycky předspím, protože já hrozně rád jím. To bychom si rozuměli. Jo, já mám hrozně rád krutu z rýží. Já dělám třeba jako plněnou, neplněnou, jak se to říká, nadívanou krutu. No, nic. Takže počkejte, ale bydlíte v tom divadle, já vás tam viděl. Ano, já jsem tam každý den od rána prostě do večera a jak jsem psal právě tu knížku a vymýšlel jsem... A když jste tam měl postel rozeslanou? Ano, měl jsem tam, já jsem si udělal takovej čabrak. Víte, co to je čabrak? Ne. Ne, ona zná jenom česky a polský. Moje žena je z Krnova, já tady mám tchána. Je tady někde? Ten no teď ho hledat nebudem, pak se podívám. Jo. Pardon. Jaký bysme vyšli hledat? No, takže ona je z Krnova a tam se říká čabrak, takové té matraci, co srolujete a potom ji zase, no takže já mám ve skříni matraci, tu si vyndám, slíknu si gatě, abych si jako neumačkal, že jo? A mám tam deku normálně, polštáře a jdu spát. Dám si cedulku, prostě mě nebudí, no to... ještě to řeknu Tomášovi Přenosilovi, to je taky, ahoj. Vedle, kdyby mě někdo scháněl, ať ví, že spím. No a potom jako hned, jak se vzbudím, tak zase jako pracuju. Já jsem byl trošku jako vyděšený, jsem přišel do divadla a viděl jsem, že vy tam žijete takhle naplno, tak jsem si říkal to právě... To je hezky, já se tam cítím jako doma. Ne, to chápu, to a pro vás obzvlášť, jo, vy jste, odkud vy jste? Já jsem z Olomouce. No tak máte tam výhled na Václavák, že jo? Jo, to je právě pro mě, no ano, takový jako dětský sen, děcka z Hané, jako dívat se na Václavák z pracovní kanceláře, no. To je uprostřed města to náměstí. Takový koníček, široký. Tam je, tak. Je tam koník, no, no. No. Čím se směje tedy, to je super. Ale co myslíte tím super? No něco, co vůbec si teďka neumím představit. No. Že by bylo něco tak hezkýho, co by se mi mohlo stát a ono by se mi to stalo. Totiž nejkrásnější na životě je, to jsem taky tam snažil, jsem se to tam jako vecpat do ty knížky. Nejhezčí na životě je, že to je, zní to úplně banálně, ale my prostě nevíme, co se stane zítra. A to je krásný. To, že člověk vůbec neví, jak jeho život se bude odvíjet, protože my hodnotíme svůj život podle toho, co už jsme zažili nebo co teď cítíme. Ale 100% jistota je, že tak to nebude dál, že dál to bude jiný. A to znamená, že člověk pořád může mít naději, že ho potká něco úplně úžasného, co ještě vůbec ani netuší, co by to mohlo být. Tak ne, někdy, ale je člověk z toho čekání utahanej, to znáte. Jako, to je pravda. Další období a furt nic. Jako... Tak si musí jít lehnout po obědě, no, prostě, aby se nějak jako... Musí si dát vanu a jít si lehnout. Musí to proložit koupelí, no. A tak dále. No a tak vy kromě toho, že píšete, taky režírujete a píšete hry, že jo, ano. Tak vy s tím psaním máte svoji zkušenost, psal jste i pro televize a tak. Tak já myslím, že jenom díky tomu si můžete dovolit takovýhle výstřelek psát dvojroman. No je pravda, že vlastně jako je to díky tomu, že se lidem jako líbily ty předchozí knížky, tak mám to štěstí, že můžu jako na tom pracovat. Mě to někdy jako dojímá,
že můžu dělat skutečně to, co mě baví a fakt můžu veškerou tu svoji energii do toho narvat, protože to taky bych vám přál, kdyby se vám to povedlo. Takový divnej smysl pro humor jste projevil. Já jsem myslel hezky, já jsem myslel hezky. A vy oni máte nějakou dobrou partu takhle? No, ne. A oni jsou teďka šťastní, oni jsou teďka šťastní. To jo, ale já jsem do toho nijak nezasáhl, ale fakt mě to začalo v hlavě jako rachotit. A pak jsem, když jsem vymýšlel ten příběh toho Jáchyma a Veroniky, tak jsem si uvědomil, že by bylo hezký zkusit ho napsat tak, aby ho čtenář prožil napřed s Jáchymem nebo napřed s Veronikou, ono taky záleží na čtenáři, který začátek si vybere. On to nemá žádný návod. No to můžete jsem chtěl vědět začít právě prostě podle svého citu, odkaď chcete, a bude to mít velký vliv na to, jak ten příběh prožijete, protože vy se setkáte s nějakými postavami, buď to si je oblíbíte, nebo z nich máte třeba strach. A když potom čtete tu druhou půlku a zjistíte, co s nima Veronika zažívá, aha, tak buď to máte strach o Veroniku, a nebo jí hrozně přejete to štěstí. Jo? A vlastně snažil jsem se, aby, protože ten život je komplikovanější, než my si myslíme a často než víme. Třeba já hrozně mám rád svoji ženu, ale nevím, co ona dělá, když nejsem doma. A takhle, to se můžeme domluvit. Jo, no. To se dá jako zjistit. No, dá se to zjistit, ale třeba kdybych to zjistil, tak zjistím, že třeba můj život je úplně jiný, než teď věřím, že je. To je často tak. No. A právě, a tak jsem to napsal ze dvou stran. Žádná situace se v té knize neopakuje, ale každý z těch sourozenců prožívá něco jiného a navzájem se to natolik ovlivňuje, že vlastně to má jeden společný konec. Aha. A já jsem to sám nikdy takhle nečet. Já jsem to nečet chronologicky, protože jsem to velice složitě psal. To byla taková makačka na bednu, že jsem myslel, že svoknu. Jako opravdu to bylo jako, jako moje inteligence je tak, a to bylo těsně jako, jako těsně. Chvílema jste cítil, já, že jako. Já. Jako přesně, ano, přesně tak. No a takže já jsem to nikdy nečetl jako tak, jak to budou číst čtenáře. Jsem to psal na přeskáčku a pak to muselo číst po mně 8 lidí, aby mi řekli, jestli to vůbec funguje. A funguje to. Ale musel jste to dát 8 inteligentním lidem. Musel jsem to taky dát to 8 blbcům. No ale Patriku, to mě taky napadlo, když si takhle píšete 13 měsíců, nebo kolik jste to psal? No 13, no třeba no. Já 13 měsíců jsem na tom pracoval, asi 11, necelý 11 jsem opravdu jako psal. Jako je to dům teda zatížení, to jako chápeme všichni na druhou stranu. Já už jsem teďka uvolněnej. Ne, to je vidět, jo. Ale na druhou stranu do 2 hodin do odpoledne po 7 ve vaně, taky zajímavý, taky to hrozně myslím na tu vaši ženu právě. Ona je chuděrá trochu, že jo, no. Že jo. Ona je, ale má mě ráda, což jo, je hezký. Já vždycky večer mám pocit, že je ráda, že mě vidí, což je fajn, to se málo komu podaří. Podle čeho to poznáte? No ona se tak jako usmívá, to je hezký. Protože já jsem teďka mluvil, mě je 40 a říkal jsem si, teď mi bylo 40 a říkal jsem si, že žiju hezky, protože žiju se ženou, kterou mám rád a kterou bych nechtěl vyměnit. Mám syna, kterýho mám rád, který mě neštve a taky bych ho nechtěl vyměnit. To ani nejde dneska, nebo jo, je to já to chtěl, nešlo to, takže no, to. Jo. A můžu dělat práci, která mě baví. Jo? Vlastní děti nelze nikde reklamovat, to bohužel. Málo kdy to jde. A zjistil jsem, když takhle mluvím se svými přáteli, že to se málo komu podaří. To máte pravdu. Většina lidí přijde domů a už je spruzelá, poněvadž žít s někým dlouho je jako komplikovaný. Takže ona mě musí mít ráda, jinak by to nevydržela. Ne takhle, ale tak jste člověk, který čte, kouká na film a to víte, taky se občas stane, že ty nejidylištější dvojice prožijou pak největší překvapení. I to se může stát, to se jako může stát, doufám, že se mi to nestane, anebo že bude příjemný, jako třeba to bude fajn, to by bylo hezký, kdyby se mi jako stalo něco jako super, ne? No u nás ne, u nás, my jsme měli konečnou tam v tom bytě. A tam jsme se setkávali s otcem potom. Ale jinak maminka má mě ráda a já mám maminku taky rád. Ne, ale, ale vy jste pak přestal mít teda tu lásku k tomu luskucování? Je pravda, že teda teďka už nevysávám, ale třeba ve své pracovně v divadle si vysávám sám. Mě to dělá dobře, že cítím tu čistotu. Já to mám nějak jako, protože no nejdřív je cítit ten lux, jak vysává. To taky není špatný, když je prázdnej nový pytlík.
Super. Že prázdnej nový pytlík, tak je to super. No, protože ten starý to není nic moc. Není, no, no, no. No, ale prázdnej nový pytlík, to je taková radost. Člověka, no prostě, já nevím, no. Člověk si upraví ten svůj životní prostor k radosti své, prostě já. Je no. Teda druhý řešení, který nepohrdnu, odejít z toho prostoru a jít třeba do restaurace nebo do kavárny. To je taky možný, no. Ale já to mám rád... Já to mám rád doma, já jsem domácí typ, takže já vlastně chápu, tam, ano. Kde, já nerad někam chodím. Já jako taky, vlastně. A já dokonce i nerad luxu, já vydržím i s těma fuflíkama. Jo, a tak to já ne, to mě hrozně štve. Já jsem takový, já potřebuju, já mám v hlavě jako fakt jako hodně jako, už jsem to říkal, je tam toho hodně a jsem roztěkaný a potřebuju úplný čisto kolem sebe. Ne, tak prostor, mě to taky uklidňuje, srovnání. Když je čisto, no. A když není, tak se tam nedívám. Jako snažím se... To jste hustej, no. Snažím se neurozitizovat tím, že jo, tam jo, je. Jo, jo. A taky to souvisí s tím, že... Já vám tady naleju krauzinádu a když tam byste chtěli vodu... Chcete? Krauzinád, jo, děkuji. Výborný, ale dneska bych chtěl říct, že tady je to pro mě výjimečný večer, já jsem celý život úplně šíleným fanouškem Freddie Mercuryho. Od malička jsem si lepil knírek, ze smetákem jsem ho doma prostě dřel. A dneska se mi splnil sen, protože je tady jeho osobní asistent, Freddie Mercuryho, takže já jsem nejblíž Mercurymu, co jsem kdy byl a nespívám jako Mercury, ani tak zpívat nemůžu. Ale chtěl bych toho pana Petra Freestonea přivítat písničkou od Freddie Mercuryho. I pretend too much.
No. A že žijete v Česku? Ano, už, ano. Promiň, první věc. Já žiju tady, ale jsem líný jako ta velká žvěráta. Jako ty velký zvířata? No, takhle. Nikdy jsem byl ve škole pro čeština. Je jenom, jak já slyším, a já mám nejlepší kamarád, kdo pomoct mi. No, ne, tak to je špatný, to je dobrý. Ne, jo, chcete jako se takhle omluvit za češtinu, ale víte, z lidí, kteří nejsou Češi, česky umí strašně málo kdo. Taky nás to dneska chrání tady. On sem jen tak někdo nemůže, protože se tady na ničem nedomluví. No a vy, když jste s ním strávil tolik času, tak vy jste mu pak spravoval i některé věci z jeho soukromí, jako, nebo třeba peníze, ne? Bylo... Já nejsem byl účetní. Ty důležitý slova umíte, víš, ale... Já jsem měl dobrý práce, protože on má těžký práce. On musí dělat věc pro peníze. A já mám peníze na moje kapse a já platil pro všechno. Já koupil jídlo, já koupil obrazy, já koupil všechno na jeho peníze. Jo. Ale já, co já musím dělat? Nic. Vy jste měl na starosti správu některých věcí, no, nebo nakoupit něco, ano, ale on vám řekl, co máte. Ano, koupit. Ano. Nikdy já viděl on číst jedna kniha. Četl nikdy knihu? Ne. To jste neviděl, že by četl? Ne, protože on byl nuda. Jestli on sednul tam 10 minut s knihou. Toho nudilo. Ale on má rád Sotheby's, Christie's, Catalog. Jo, tyhle ty dražby starožitností. A takhle on mu řekl, no, zase nudí si číst Sotheby a Christie's. Tak, on dělal takhle, on viděl, no, katalogu? Takhle vypadá dobrý, takhle, no, tak. On možná 20 věc. Mm-hmm. Potom možná týden před aukce. Před tou dražbou. On je tam, kouká, a to je hezký, ale to není dobrý. Ne, tak ne, tak. Co byl 20, už je 5 věc. Jo, že to zredukoval. No, za ráno. Ano. Na aukce, já jdu na tu jeho dražbu. Ložnice. Jo, takhle. Já mám jeho ček. Čekovou knížku. Podpis. Jo, to hezký ráno. Vůbec nic víc, jenom podpis. Já dám na kapse. Já jdu na aukce. Ano. Co já koupil věc? No tak, dobrý. Potom já musím do pokladna. Ano. On oni řekl, no, 1500, 2000 liber. Tak já dělám ček, 1500 liber. A já tam a takhle. Ty věci, a věci se mnou na taxi doma. Na taxi a odvez domů. No. A on toho sbíral hodně, těch starožitností. Ano, ano. A nebyl jenom jeden jako styl nebo něco. Jo. On má rád všechno. Všechno. Všechno, co vypadá hezky. Co se jemu líbilo? Ano. Ten chlap, ten... Takže vy jste dostal tu nabídku, abyste to dělal pro někoho jiného, abyste řekl, že už nemůžete. Ne. Protože osobní asistent, normální, je pondělí až pátek, 8 ráno do 5 odpoledne. Tak. Moje práce byl 24 hodiny každý den, 7 dní za týden. Za 12 let jsem měl 2 týdny dovolené. Já se ptal dřív, a on řekl, proč? Jsme byl na dovolené, jsme byl do Ibice, ale já dělal přesně stejný tam, jak Londýn. Jo, tak... pro vás se to nelišilo. Ne. A řekněte mě, pane Frýstoune,
Nemrzí vás, že jste s tím Fredym nezajeli dřív do Česka? Představte si, že byste bydleli u Domažlic třeba. Nebyl možný. Nebylo? Ne. No tak po roce 90. No, ale on byl... Ne, protože on byl jako takhle. Tak. On má rád jeho dům. To byl jeho... Království. Ano. Bezpečnosti. Tam se cítil tam, bezpečí. Ano. Ale ještě jsme neřekli jednu věc. A jak vy jste objevil tady Česko? Jak? No, jak jste sem přijel poprvé? I'm sorry. why? Já nerozumím. Ne, jak jste sem přijel poprvé? Poprvé do Česka? 2000. No, ale jako, prostě jako turista? Protože hudba. Ano. A vy jste sem jel za hudbou, jako konkrétně? Ano, protože já mám rád moc klasickou hudbu. A kamarád byl tady, jenom řek, každý noc koncerty v tady Praze, na muzeum, nebo divadlo, nebo něco. Co tam. Já jsem byl tady pro 4 dny. Uh-huh. And byl úžasný. A bylo to takový? Ano. Potom jsem byl zpátky doma. 3 měsíce později jsem byl zpátky tady 3 dny. 4 dny, 7 dní, 10 dní. To je blbost, já musím doma. Jo, jo. jednoduchý živý tady, ale ne. Já jsem byl doma 1 den a byl hruza. Nešlo to? Ne. Příští den jsem byl zpátky letiště, koupit letenky, zpátky tady. Pro mě hudba je jeden jazyk, kdo každý člověk na světě rozumí. Nemusí být slovy tam, ale hudba je pro každý. A tady lidi jsou hrdí na její hudební historii. Ano, děti produkci. Ve škole, oni ví Smetana, Dvořák, Janeček a tak. Děti umí dechovky, kdy oni jsou 10 let, 7 let. V Anglii to neexistuje. Jestli děti, oni chce umět hudba, rodina musí platit. Ano, to se musí platit. To je špatný. Hudba je důležitý. Ano? Ano.